vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Jiří z Poděbrad byl zvolen českým králem roku 1458. Ano, slyšeli jste dobře, Jiří korunu nezdědil. Králem byl českými pány skutečně zvolen. Jiří to neměl lehké. V zemi se hádali kališníci s katolíky, z Říma hrozil papež a z východu Turci. Všude samý kacíři a pohani. Já je srovnám. Jiří byl moudrý státník a skvělý diplomat. Před válčením dával vždy přednost jednání. A měl úspěchy. Jiří se pokusil sjednotit Evropu v jeden spolek. Bohužel to trochu uspěchal. Nejmíň o 500 let. To je ale útok na naši svrchovanost. Já mu dám jednotnou Evropu. Církevní kladbu na něj. A Matyáše Korvína. Bíjte kacíře, nikoho nešetřete. Když už byl Jiří donucen bojovat, tak i to zvládal skvěle. Matyáši, Matyáši, slib, že toho necháš a já na vše zapomenu. O, díky, šlechetný král. A stejně jsem český král já. Ať žije český král Matyáš! Geniální Jiří by byl situaci jistě vyřešil, ale roku 1471 bohužel zemřel. Jiří z Poděbrad byl jeden z nejschopnějších českých panovníků. Poněkud ale předběhl svou dobu.